Já vás vítám u dalšího videa ze hry World of Tanks. Pokud tuhle tu hru už stejně jako já hrajete trošku delší dobu, tak jste si určitě všimli to, že poslední dobou jako by se Wargamingu uvědomili, že některé věci tady úplně zameškali a teď se to prostě snaží dohnat. O čem to vlastně mluvím? No, stačí se podívat na to, jak se najednou začaly objevovat devítkový prémiáky. Vlastně, když se podíváme trošku zpátky do historie World of Tanks, tak vlastně zjistíme, že devítky přišly úplně jako poslední prémiový tanky. Myslím, tím teda jakoby, že všechny ostatní týry už měly svoje prémiové tanky, teda samozřejmě až na první týry, které ještě pořád nemají žádný prémiáky, ale třeba i toho se časem dočkáme. Prostě všechny týry už měly nějaký prémiáky, i desítky, i osmičky a devítky ještě pořád ne, dokud konečně nepřišly první osobní mise a neobjevil se první prémiový tank na devátém týru T55 a Ten byl tak nějak dlouho jakoby unikátní tím, že to byl jediný devítkový prémiák. No a teďka najednou se do hry spousty nových devítkových prémiáků. A to není všechno. Zároveň se do hry najednou sype strašně moc 3D stylů. Všimli jste si toho? Poslední dobou se objevují 3D styly na různé tanky. Což je samozřejmě super, protože pokud nějaký z těch tanků, na který je speciální 3D styl, máte jako oblíbený, tak si ho můžete ještě vylepšit tím 3D stylem. A je to takový zajímavý. Protože zase, když se pojďme trošku zpátky do historie World of Tanks, první 3D styl přišel na BDR. -ko. To byl takový ten jako fakt hodně zvláštní 3D styl. A potom dlouho nic. A teď zase najednou jako by to snažili všechno dohnat. Jinak mluvím o tom 3D stylu, jo. je ten speciální Mordian 3D styl. Ten přišel do hry jako první, i když to spousty hráčů ani neví, že tohle byl první 3D styl. No a dneska podívejte se na to, nějaký ty 3D styl na desítky, s tím, že teda spousty 3D stylů bylo i v těch vánočních kontejnerech, když byly, nebo v těch vánočních krabičkách, že jo. Já už jsem zvyklý z World of Tanks Blitz říkat kontejnery, ale samozřejmě tady na počáčové verzi to byly i krabičky, jo. No a prostě začíná se nám objevovat další a další 3D styly, který si můžeme koupit, jo. 3D styl na FH 3D styl na léveho, 3D styl na Objekt 277, Super Conquerora a tak dále, a tak dále. Prostě najednou se zdá, jako kdyby minimálně teda tyhle ty dvě věci který ve Wargamingu trošku zameškali, se snaží najednou strašně rychle dohnat. Je to dobře? Řekl bych, že jo, ale zase nic se nesmí přehánět. Problém je, že některý ty 3D styly jsou opravdu pořádně předražený. No stačí se podívat třeba na Fčko, že jo. Tam ten 3D styl, který tu máme, sice vypadá naprosto epicky, no na druhou stranu byl teda pěkně drahej v prémium obchodě. A stejně tak 3D styl na lévého. Já si myslím, že to, že přidávají tyhle ty 3D styly, je super. Jak jsem říkal, pokud nějaký z těch tanků máte jako oblíbený, můžete si ho vyzdobit a oblíbíte si ho ještě víc. A třeba se jednou dočkám i nějakého 3D stylu pro KV5. -ku. No na druhou stranu, kdyby byly za přijatelnější cenu, asi by to nebylo špatný. Ale zpátky k těm devátým týrum, protože hlavně o těch chci dneska mluvit. Jak jsem teda říkal, první přišlo T55. No a potom jako velký překvapení za frontovku a EP1. -a. A teď už se to sype jeden za druhým, že jo? Za hodnocený bitvy Panzer 50. Potom za další frontovku a vlastně ocelový lovce Objekt 7772 a Char Futur. Vlastně tady máme i přesně seznam těch tanků. Tohle jsou aktuálně všechny devítky, které jsou ve hře. A jak se zdá, tak do hry nám pomalu přicházejí další. Na některý z nich se společně podíváme v nějakém dalším videu, kde budeme společně odhalovat nové a tajné prémiové tanky. Takže, jak vidíte sami, najednou prostě se těch devítkových prémiáků sype do hry celkem dost. No, je to fajn za mě, je to super. Ale na druhou stranu, nechtěl by to nějaký pořádný využití pro ty devítky? Jasně, jsou to odměnové tanky. Jsou docela dobrý na svém týru. Ono samozřejmě to, že ty devítky nejde reálně nikde pořádně použít, kromě náhodných bitev, má asi tu výhodu v tom, že můžou ty tanky být trošku lepší než normální devítky a nikomu to nijak extra nevadí, že jo? ale zase na druhou stranu, jsou to takovýhle suprový odměnový tanky, chtělo by to je prostě někde využít, chtělo by to pro ně třeba nějaký devítkový turné, nebo něco takového, něco kde prostě opravdu tu devítku můžete naplno využít. Za mě by to bylo fajn a už docela dlouho si říkám, že prostě mohli by přidat i turnaje nebo klanovky pro nějaký jiný týry, pro nějaký týry, který nejsou prostě tak často používaný. Když se podíváme na turnaje, dobře, jezdí se tam myslím občas čtyřky, šestky, osmičky, desítky a to je všechno, prostě tyhle ty týry. A tyhle ty týry se hrajou všude. Od řady klanový, šestky, osmičky, desítky. Klanovky, osmičky, desítky. Prostě, jako kdyby ty ostatní týry nebyly důležitý, ale přeci jsou důležitý. Bylo by fajn mít kde použít devítkový prémiáky, který si vybojujeme třeba za frontovku, anebo sedmičkový prémiáky, který si koupíme. A nebo i ty pátý týry by bylo fajn občas někde využít, jo? Byl by to zase úplně jiný herní styl, protože přeci jenom, když se pojádáme na tyhle ty týry, pětky, sedmičky, devítky, které teda absolutně nejsou využitý, dobře, na nižší týry už nepůjdeme, protože chápu, to jsou prostě nízký týry, ty by se třeba hodily jenom do nějakých fakt super speciálních turnajů, ale pětky, sedmičky, devítky, to, že nemá žádný využití je fakt škoda, protože právě na těch týrech můžeme najít spousty zajímavých a nevyužitých tanků. A to mě celkem mrzí. Opět stačí se podívat třeba na osobní mise. Za osobní mise můžeme získat štuk 4 který je na pátém týru. T28 HTC, který je na sedmém týru. T55, který je na devátém týru. Chápete, kam tím mířím prostě? Tyhle ty odměnové tanky by to chtělo taky někde využít a bylo by to super, kdyby pro ně prostě byla nějaká akce. Nějaký, já nevím, herní mod, kde by se dali využít, nebo třeba občas aspoň nějaký turnaj pro ně. Prostě využití a zapojení do akce těchto těch týrů, který nejsou tak obvyklí, by vůbec podle mě nebylo na škodu. Protože, jako jasně, jo, prostě desítky jsou desítky, ale i ty devítky jsou zajímavý. Jsou tam tanky, se kterými by šlo vymyslet fakt zajímavý taktiky a jsou tam hlavně ty odměnové tanky, se kterými by mohla být fakt zábava, když bychom si je mohli vyzkoušet v nějakým herním modu. Takže jako, tohle mě trošku mrzí, ale všímám si toho, že prostě Teďka je Wargamingu se asi rozhodli, že tyhle ty věci prostě začnou pomalu dohánět. Jako, já nevím, jestli přidají nějaký herní mod, třeba časem i pro ty devítky, ale nebylo by to špatný, když je dávají jako ty odměnové tanky. Za hodnocený bitvy, za frontovku, za ocelový lovce. Vždyť třeba tentokrát za frontovku jsou jenom devítky. Nic jiného tam není, že? Tam žádný jiný tank není, tam je jenom ten Char Futur a EPčko a objekt 7772 takže zase prostě jenom devítky. A když už se nějaký tank jako fakt prostě vybojujete, jo, je to prostě odměnový tank, fakt ho vybojujete. Tak byste si ho určitě chtěli i někde vyzkoušet, chtěli byste si ho prostě někde fakt jako naplno užít. A ty náhodní bitvy podle mě pro tohle úplně nestačí. Chtělo by to prostě něco, kde můžeme hrát tyhle ty neobvyklý týry. To se jako samozřejmě, je to jenom můj názor, tohle to celkově tohle je takový moje názorový video, co si o tom myslím a čeho si všímám poslední dobou. A tak by mě jako zajímalo, všímáte si něčeho podobného taky lička, na World of Tanks? že prostě najednou by dohánějí to, co zameškali, že dohánějí ty 3D styly, kterých prostě bylo teď strašně málo, že dohánějí ty devítky prémiový a nebo i ty další věci, které nám přicházejí do hry, to je právě jako některé věci, které měly přidat už dávno do hry a najednou prostě se nám to sem všechno sype jedno po druhým. A k tomu se nám ještě blíží verze 1.9, na kterou se v blízké době podíváme v nějakém dalším videu. Popravdě, abych natočil tohleto video, mě tak trošku namotivovalo i to, jak byl ten turnaj bláznů, že jo, takovej ten, jasně, takhle se to fakt jmenovalo, jo, ale byl to prostě turnaj pro sedmý týry, ale bylo to jenom pro nějakých pět streamerů a jejich tým, jo, prostě hráli tam sedmičkama, jo, to, to je fajn prostě, sedmičky jsou sranda, ale proč nemůžou všichni hráči si občas zahrát nějaký turnaj se sedmičkama, devítkama, pětkama, prostě něčím takovým, jo, nějakýma speciálníma týrama. Já vím, že už možná teďka se trošku tady opakuju, ale prostě fakt jako bylo by to fajn, kdyby něco takového bylo. Co si o to myslíte vy? Taky si myslíte, že by bylo dobrý, kdyby zavedli nějaký turnaje nebo nějaký speciální akce pro tyhle ty týry, které jsou běžně jako nevyužitý? Napište mi to dolů do komentářů, hodně by mě zajímaly vaše názory. Tohle je teda můj názor na to a tohle byl jenom takový kratší názorový video, co si o tomhle myslím. Já doufám, že se vám toto video líbilo a že vám přišlo zajímavý a že vás třeba donutilo si zamyslet nad tím, jak najednou nám přicházejí ty devítky a jak prostě v Wargamingu se rozhodli dohnat to všechno, co do World of Tanks zameškali. Za mě je to super. Jen to prostě chce ještě za mě malinka to zdokonalit. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohleto video můžete sdílet mezi vaše kamarády, napište mi nějaký suprový komentáře, napište mi hlavně vaše názory, no a já se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte a zatím, čau!